Vítejte, multimedalisti. Jsem moc rád, že studujete náš program Multimedia v ekonomické praxi. Začali jsme ho připravovat v na nadšenců okolo roku 2010 jako studium, které bychom sami chtěli studovat a které by nás bavilo, které by nám přineslo něco užitečného do profesního života a které by zkrátka naplnilo naše očekávání. Mezi uměleckými obory nebylo mnoho příležitostí pro studium komerční tvorby. Proto jsme spojili audiovizuální tvorbu s biznesem a efektivitou. Po zkušenosti ze střední i vysoké školy jsme redukovali teorie na užitečný praktický základ a většinu studia koncipovali jako přímou přípravu na praxi. Program se snažíme s každým semestrem zlepšovat například novými volitelnými předměty, které testujeme v rámci předmětu trendy v multimédiích, nebo dále hledáním nových lektorů, kteří mají ohlas v oboru, a mimo jiné také sledováním novinek a jejich zpracováním napříč programem. Proto sledujte aktuality v mailu Microsoft Teams a v internetu, aby vám neunikla žádná z novinek, která se může týkat i vašeho studijního plánu, dle období, kdy jste nastoupili. Počítejte, že náš program je časově velmi náročný. U mnoha předmětů je klíčem pochopit princip ale my se řídíme hlavně tím, že profesionála z nás dělá zkušenost s vypracováváním výstupu. A proto se na většině předmětů setkáte s větším množstvím úkolů k vypracování, které mohou být na zpracování i, řekněme, logistiku náročnější. Proto doporučujeme minimálně v prvním ročníku omezit práci při studiu. Omezte ji na minimum a začněte s ní až na základě zkušenosti s průběhem studia a po konzultacích se staršími studenty a jejich zpětnými vazbami. Nezapomeňte se doptat na konkrétní předměty, protože třeba multimediální technologie, fotka dvojka, řízení nebo natáčení filmu vás můžou časově dost zahltit. Naše studium je postavené na lidech a jejich znalostech. Pedagogové, kteří vás budou učit, jsou zdrtivé většiny profesionálové z praxe a kteří sdílí své výstupy ve veřejném prostoru. Abychom se dokázali udržet profesně ve střehu, naše katedra funguje zároveň jako komunikační agentura s multimediální produkcí normálně na trhu pod značkou Agentura Gen. Jako pedagogové vysoké školy jsme vám hlavně průvodci k objevování a zkoušení nových věcí. Nemáme odpověď úplně na každou otázku a reálně se často budeme bavit subjektivně, ale vězte, že jsme tu hlavně proto, abychom vám předali to nejvíc, co jsme se sami zvládli naučit. Hodnocení bude logicky subjektivní v případech, kdy nemohou existovat tvrdá kritéria. Kdo vám řekne, že je fotka dobrá? Je to společná dohoda mnoha lidí, ale nedá se úplně spočítat. Proto na řadě předmětů učí a hodnotí více pedagogů najednou. Berte hodnocení pedagogů a snažte se s nimi mluvit a přijímat zpětnou vazbu. Jste tu, abyste se učili a vybrali jste si program, který učí právě tito lidé, kteří jsou tu proto, aby vám předávali zkušenosti a bavili se o výzvách, které vám tato oblast přináší, i když třeba máte odlišný pohled na věc. Komunikujte, konzultujte, řekněte si o pomoc. Proto jsme tady. Pro mnoho z vás jsou navíc pedagogové co by profesionálé z praxe, super kontaktem a zároveň dobrým odrazovým můstkem pro start profesní kariéry. Každý semestr zveme studenty na setkání zvané Keynote kde sbíráme zpětnou vazbu a bavíme se o rozvoji témat i průběhu výuky. Studium děláme primárně pro vás a proto chceme, abychom si říkali, co je třeba a chápali vzájemně, proč se co v rámci výuky děje a k čemu to je. Každopádně, budeme rádi, pokud se nám budete ozývat, spodněte i napřímo, ať už přímo pedagogům, tajemníkům katedry nebo přímo mě.